bude to střihnutý aspoň, to CS-ko. Jestli bude CS-ko mít takhle to roztáhlý, tak normálně mě položí... Dobrý. Co? Co to je? Tady prostě... Co to je? No tak to ne. Ježiš, jo, tak. To je dobrý rozlišení. Tak jo lidi, vítejte na CSGO Smiley na mém počítači. Jo, zdravíčko. Uvek to ty, jako kdyby to patřilo, to bude ten tvůj můj kanál. Zdravíčko lidi, já jsem Miley Sly. Jo? Dneska jsem tady s Pepisem jako hostem. Jo, ne, dneska jsem se pozval Miley, aby vyzkoušela můj počítač vlastně z CSGO. S tím, že já mám 49-palcový širokouhlý vlastně display. Mám ještě jeden, ten na něm nehraje. Dneska hrajem CSGO na tajtom velkým. Jak to vidíte sami, tak je to trošku je to... širší. No spíš ty mi řekni, jaký to je. Já nevím, jak vypadá oproti normálnímu. Je to funkční, já myslím, že hráči, kdyby tady to dostali třeba na večero, tak jsou spokojení. Je to taky zahlý prostě, což je ideální, že jo? Vidíš všechno, vidíš za roh. Tady prostě ta hra očividně ani není jako připravena na, jako na takový monitoru, takže tady pan Dělač... Tam není normálně? Ne, on má být tady jako my. On má být uprostřed, jo? A teď je úplně vpravo sám na černý background. Jo, on má být prostě jenom jako jenom tady. A on je tady sám někde a ještě friendlisty tady prostě úplně v háji. Dobře? Tak? No hele, do toho okecávání, tak pojď se to pustit. Ukaž mi, jak se to hraje na tady ty obrazovce. Potřebuješ si nastavit nějaký svoje magic keys? Já myslím, že v tom asi nic nastavovat nemůžu. To i já nevím, já, jestli bude hra normálně takhle roz... A to hraješ celé skoro tohle? No, takhle jsem hrál už. A co jsi za rank? Ale já myslím, že se to pustí jenom jedno na vyzkoušení. Já jsem pustil vlastně všechny hry, abych si vyzkoušel, jak to vypadá obrazovce. Nejlepší je Louko. Louko je fakt přes celý. A tam já vždycky koukám mampu, já musím koukat úplně pravou dolů, říkám, tak kde to proč se ho? Víš, jak je to špatný, protože víš, že máš louko, tak potřebuješ vidět všechno naraz, ne? Tak já se to musím otáčet přímo hlavou, kde co, kdo je, co musím koupit. Ale uvidíme, jak je to z CSGO. Já pustím možná 2v2. OK, nebo... zkoušej. Cokoliv, já se v tom fakt opravdu nevyznám, což mi řekni, nevím ty. Dobře, takže jenom jeden týpeček se mnou v týmu utrpí, protože já podle mě nebudu zvládat absolutně hrát dobře na tady tom. Máme tady budeme čekat v lobby. Čekáme v lobby. A to je za kolik? 1v2 nebo jak to je? To je 2v2. To je zkrácená. To existuje. Jo, tak máš bratr ve zbraní. Takže jsme bratři ve zbraní chabři. A já nevím, proč je to česky. Bratři ve zbraní, sakra. Bratr ve zbraní, wingman je asi jako. Podíváme se, koho potrestáš. No, vidíme, jaký bratr bude se mnou hrát. Ale třeba zjistíš, to bude lepší. A říkáš, že ti to pomůže a píšu dosáhnout prostě... jakoby lepší... Yes. Lepší jakoby ty schopnosti nebo ty hraníky, jo. Víš co? A jestli běžíš, ta potožka je taková menší a ta obrazovka je taková obrazovka. A to není jako, že to je... Budu takhle flikovat přes to, že... Jo, to je ideální. Já myslím, že jestli reálně bychom bude hrát na tomhle monitoru dobře, tak mi nebude úplně dobře. No uvidíš, já jsem na to zvědavý. Jako loko má trošku nevýhoda, protože fakt jak se musel koukat se zhora dolů nahoru. Jako bylo to pěkný. Jako i roztáhlý. To je roztáhlý, takže... loko je roztáhlý. A vidíš jako no, ta fakt postavička jako ta... je třeba takhle velká, nebo no, jako... No, a ta mapa úplně vpravo dole. To konec. Ale jako kdyby ten monitor ještě byl nahoru, víš, tak jo, je dobrý na loku. Jo, široku. To máš prostě jako vidíš úplně celou mapu třeba, nebo tak. To jo, ale to já vůbec nestíhám potom hlavou, že jo. Jo, s ním masáž, tak. Já nikdo s tebou hrát nechce. Já jsem... Train, let's go, ten ještě k tomu starší mapa, která už není aktivní. Tak jo, zbraň, kterou držíš v oblibě, máš tam tipy, měla by se číst. Když je někdo hodně dobrý, neznamená to hned, že podvádí, třeba má jenom dneska štěstí, to je výmluva. To je naprostá výmluva, protože tam je strašně moc cheaterů a oni prostě jenom si to nechtějí přiznat, takzvaně. No vidíš to, máš to úplně zatím, úplně rostá. To si děláš ze mě, srandu. A ty máš ještě, ty máš pohyblivý cross ještě. Já nevím, co mám, říkaj mi. Jo, to bude dobrý, já to feeluji. Ale vidíš fakt všechno vpravo, vlevo, víš? Já jsem myslela, Miley, že to bude mi takhle zkrácený. Já, že to bude jako ustřihnutý. No, to je přes celý. Je mám hej. Počkej, dám ti tady nápoj pryč. No tak to je extrém. A ten cross. Co to bylo? On mluví. Já nemám mikrofon, mluv na něj zpátky. Já nemám zapnutý mikrofon. Já si nemůžu moc mluvit. Ono mi bude hrozně nadávat. Já už to vidím. Hejty, že my už slyšíme hejty. Dostanu nakládačku. To není ale ze...
Něco ti říká, něco říká. Jestli jsem... What? On po mě... What? Radši děj, že I don't understand. Říká mi něco se South Koreou, protože já mám... BTS. Ha, oni se jste proti primatu. H7R. Jo, jo, nice. Doufám, že máš skin nějaký. Můžu ho zabít? Jo. Oh, nice. Okay. Já třeba nevidím, já jsem i tak slepý člověk a já nevidím. Já potřebuji ten monitor, prosím, jít tady. A tak teď to je dobrý, teď vidíš, máš 6 celý. Jo, máš, máme kino, ale tak to je výhoda třeba pro lidi, co se koukají na toho hráče. Ty máš prostě kino tady. Prostě vidíš jako můj záchod úplně... To mi dal přes? Já nevím. On cheatuje. Na 20 vteřin začínáš. On cheatuje, já nechci hrát. Jsi si jistá, že cheatuje? Ne. Teď jsme zrovna četli něco, ne? Že možná to jsou dobrý hráči, ale to neznamená, že cheatuje. Ne, absolutně ne. Počkej, já ti dám jenom východ statický. Co to je? Ten kor se nebude hýbat, když budu střílet. Ale je takový, jako je blbej, no. Jo, aha. Co? Hraješ? Tak možná to je klasický statický. Yes, to on. Aha. Aha, okej, okay. Ježmarja. Běž, ježmajlí. Jdu, jedu. Prosím, pěkně zkusíš taky jedno kolo. Podívej se na tu mapu úplně vlevo. A to je taky blbý, já potřebuji taky v CSku vidět, prosím, mapu. O, vyšel, já ho... Dobře, já tě nebudu rušit. A ty, já jsem cítím úplně v nevýhodě. Oh, mám ho! Close. Ah, já to klačnu, neklačnu, okej. Okay. Wait, zahraju Mind Games. Nebudu dělat, že tam nejsem. To nejde. Kde? Cápeček. Ježišmarja, pomoc! On je do komu, ne? No, škoda, já nevím, kam šel. Máš tak velkou bratu, já to úplně, já jsem nevím, já nikam šel. No to, takzvaně. No teď to vyhraju, já nemůžu střílet, já nevidím na ty hlavy. Já prostě nevidím ani ty hlavy, a jenom vidím ten cross, on je ještě obrovský, a jenom klikám myškou. Ne, je to zajímavý. Jako je to jiná zkušenost. V skutku. Mej na opa. Já nevím, že tady budeme máš tuchu. Pop do. Nebo? Jedno kolo, je to. Nebo počkej, tak až budeš mít nákup, tak já tě našetřím. No, jaký svíš máš ty zkušenosti s tím, jak je to velký? Jo. Je to lepší? Zatím mi to vyhovuje, už jsem dala jako jeden kill, aspoň na začátku, to je asi dobrý začátek. Bohužel druhý kolo je těžký, že jo, to je prostě, to se prohrává. Já půjdu na klus. Nebudu čekat. Já jsem to nečekala. Já jsem úplně v háji. Ta hra je strašně zpomalená, ale zároveň strašně zrychlená. Oh, škoda. 23 v jednom. Woo! Teď si to pěkně zkuste, no. Tak jo. On zabil nožem? Jak zase? Tak jo. Řekni mi, co mám nakoupit. Kup si vybavení. No. A velkou, asi nebo malou. Můžeš malou. A malou, jsem sám hečel. Tušky. A tu napravo? Tady tu? Tady to? Jo. Tady jsem napravo. Můžeš si koupit nějaký granát, jestli chceš. Ne, nevím, jestli granát, kde jsem? Tak jo, můžeš. To je pěkný. Jo, skin, co máš. To? Je takový skin. No ten skin se mi líbí. To jsem dostala od divočáku. Jaký divočák? Divočáci jsou na Twitchi takový, taky gang. No! No, pojď! Myslím, že tě taky nemůžeš. Tohle nejde. Ale on vyloženě tě nemohl zabít. A já ho taky ne. No, ale jsme to vyhrál. A my jsme to vyhráli. Vidíš to? Vidíš to, dělám moje. No, tak ještě vyhraj kolo. Dobře.
Takže já bůh ten pohyb byl být terč tam. já si vemu, já bez tak tyhle vyhodzaný peníze, já si vemu prostě tady to a počkej, já všechny zabiju, uvidíš. Tak jo, tak jo. Když se líp mířím všichni s pistolkou. No jasný. To ti zamířit a vystřelit. Okay. A to je hrozný, jak já nevidím tady to, jak se pohybuje rychle. je to ano, je to těžký. Počkej, já jdu tady all in. No. Tady přes pas. Co mi říká, něco mi říká. No, tak to nechále. Ty vole, ježišmarja. Jo, a dá se mu začal, vidíš to? Takže to mi to reálně jde na tady tam rozlišení, co to je. Viděla jsi to takhle z toho? Extrém. Tak ještě jedna a potom tě pustí zpátky. A těžkám, že tvoje 20. Jako šetříš, že stojí to moc, dáváš dávám ti, ježišmarja. Počkej, nechávám to na tebe, šetřím ti peníze, my jsme všechny zabila. Jo, to určitě, to počkej, ty pistolkou pěkně. Mm-hmm. Takový pěkný skin. Jo, to dajme nějaký pěkný. Ah! Skoro. Ah. Zabije ten tvůj kamarád. No, no. Vyhrál takticky. A ten je, no. No, jsme vyhráli. Takže takhle z toho hraje. To tě kalátor je, pojď. Ukáž. Máš tam krásné vybavení, teď můžeš hrát na stopu. Ty se můžeš vymlouvat. Okay, oh, tak teď jsi úplně zásobovat, teď už jsem, pojď, všechno, to zabiješ. Teď už mám všechno. Myslím, že máš tu klávesnici tak jako v tom. Ty baro. Čekala, hodím se tady, zapálím. Ty tě zabil a nepeče, mi to smutný. Já nevím, já ho nevidím, ale já ho cítím, ale nevidím. Tam byly oba dva. Nic se to ne. Nic se to ne teda. Tam ono. Já ho nemůžu. Pojď sem. Jestli můj kamarád umře. Pento neumři, prosím, Pento. Je na levo furt? Pento! No tak. Má sniperka. Má 54 a má scoutku. Pento! No, Penta je dobrý, Já jsem poupravil ten cross ještě. OK, udělej si všechno, aby to bylo super. Tak tady to bude lepší. A hraje AKčko, že jo? Jo, on je dobrý, on je vybavený totiž. A on mě hodil. Oh, on je friendly, to se mi životě nestalo, že by mě hodili. Tak. On mi dokonce, on si koupil dokonce vypo a mě hodil AKčko. No, tak to je kámoš. On si vzal AVPčko? Yes. Jo, tak počkej. Už tak to je úplně... Vycházej, jo, Penta. Pento, nech mi kile. Tak co to bylo tohle? Tak to bylo fakt wow. Co to bylo? Ty jsi to ani neviděla, ne? už za roh a ty jenom čo? Jsi se odchytila. A je, hraje se to na top kolik? Na... Musí dát 9, myslím. Jo. Je to 4-4, jo. Jo. Myslím, že na to zvládneš, mají já ti věřím, jo, jo, já vyhraju pistolky, já dám 2 hlavy. Ne, hlavy, jaký hlavy, vezmu nůž? Dám hlavu a nůž. Pento, pojď, já ti věřím, je to na tebe. Pojď, oh, to je to, Pento, musím koukat. Tady, dánu. Super, oba dva, ty, to bylo pěkný, ale myslím, že měl helmu. Fakt, dostal ho. Já na to nevidím, já ráně. Ne, první kola se nevyhrávají, to je můj, to tak jako na streamu říkám, nesválně, první kola. Nesválně, aby se jim ukázali, že mají šance. Jo, jo, jo. Jestli by jak ještě je zapnutý takýto rádce, já nevím, jak se to vypíná. Jo, tak to nevím. Ti radím. Víš, tak ten cross nevidím už ani, jsem se úplně pokazala. Nepotřebuješ vidět, je to prostě uprostřed. Jo, to je pravda, musíš prostě jenom mířit jako na hlavu. To je jako AVPčko, to je prázdno. Ale... tak to je úlet. Teď dostanu to tam. Dostává to nějak na prvě. Ne, to je jenom 6-4. Je to jenom 6-4, první dekola se nepočítají. První dekola se nepočítají, absolutně. Teď to rozeběhnu, počkej. To je kaž se. Tak jo, už teď jde to, ne? A tačka. Už jdeme, už nemůžeme prohrát. A máte nemáme... Ačka, Bčko, proč chodíte přačení do jedna? No to je spáně to. Na Wingmanech se hraje na jedný čas. Aaaa, to jsem nevěděl. To by bylo super blbost, už je.
bylo by to taky těžký docela. Jo. To bylo jiná leta. Já teď nevím, co se udělá, že zmačka úplně doprava a nic nepohnula. Já nevím vůbec. Já nevím ani, kdo ho zabil. Myslím, že to tam. Jau. Já mu neviděl hlavu, ale já mu neviděl. A ty jsi mu dala. A on nebyl headshot, jo? Ne. On je to hlavně tmavý. A ještě má tmavý skin. Já prostě nevidím. To je tím skinem, lidi. To je určitě tím skinem. Kdyby nebyl ten skin, tak má kdyby všechny zabila. Já vůbec... Já nevím vůbec, proč se o tom bavíme, jako ty skiny jsou hrozný fakt. Ale já si určitě musím být jak já, vzít si pistolku a všechny zabít. Já si půjdu, asi půjdu pistolkou, no. Asi půjdu pistolkou běhat, už mám, ale mám deagle, jsem si měla vzít. Můžeš ukázat, jo. Yes. Počkej, ale musím jít se svým pentou. Pentou, pojď se mnou. Oh, no tak. ale, načla si ho, on ho zabil. Já jsem nedala ani hit, ale jo, našla jsem ho. Já jsem tak jako nabejtila. Jo, paní, penta je dobrý. Pojď, Pento, pojď. Já říkám, že penta ho zabil, já jsem nabejtil. No, tak to. To nečekal. Já taky má dígla. Pojď. Taky si. Ale on mu tady. Tak to je cheater. Tak, to je přesná, to je správná reakce. Já budu... Takhle to má být. To je cheater. To našel nové strategii. Našel jsem nové strategii, mám to. A budu běhat s tím, s takovou mašinkou. Počkat. Tu mašinkou. Moje zbraň, taková na blízko. Jo, už vím jak to. A myslím, že... Nice. Já si musím dostat na close. Musíš dát bombu? On je na close. Ale Pento! To Penta... Se, já, mně přijde, že hraje hrozně agresivně. On hraje agresivně a Penta hraje pasivně. Musíš být tak já, jít doprostřed. To právě nečekali, jsem šel. To nečekali, viď? S pistolkou doprostřed. Kdyby prostě Borec vyběhl smoke a prostě s pistolkou běžel, tak bych taky nečekal. No. Ale vidíš to, to je právě to, co nikdo nečeká. A potom dostane headshot pistolkou ještě. Já to byl. Máme ho. Oh, Pento! To je vončo, no tak nic, tak to je comeback. To je 9-8. Nechci vám pokládat. To nic, to vyhrajeme. Počkej, dá se ještě, já si můžu ještě komunikovat. Já nemůžu. No nevím, možná se vůbec nechce komunikovat, víš, mají. Patřil jsem nepřítele. Tak ne. Co ty smajlíky, ty jsou smajlíci? Jo, tam máš takové, prostě máš grafety. To fuck, to zase přijde nový. Než když tam nešlo, až to lidi zdržím. To tohleto. Ups. O, další granát. Já to jako... Ty zostala dva granáty. To je vtip, no. To je vtip. On bude tady, on přijde, já ho čekám. On tam jede prostě vlak a já to vidím jenom proto, že ten monitor je strašně velký. Já jsem taky koukal tam, já koukám tam s tebou, ale jakože čekáme, až přijde. On! Ale my jsme to věděli, ale vyrušil nás vlak. On tam prostě, já bych na ten vlak podle mě ani normálně neviděla, já bych to měl úplně na parku, ale já jenom vidím, jak něco velkého se mi tam tak jako hejbe a říkám si, co to je. On ho zabil splashem. No prosím, to čím. Pento, prosím. Ten vlak. Pento! 9-7. Tak ten vlak. Já mám 4-12. Ale jo, musím říct, že vidím, mám všechny věci, které nemusíme. Jako, je to krás, ale mě ještě háže. O, to je borec. To je hodný spoluhráč. Nic, Pento, já vyběhnu, dám jednoho. Ty dáš druhýho. Potom vidím vlak, můžu. To jsme nevěděli, až tam jezdí, já to hraju mapu. Já taky ne, to jsem viděl. To bylo všechny granáty, co děláš? Já nevidím. To je zůstaně směrně. Já jsem... Ty jsi nějak vybrala z toho smoku? Jo, já jsem chtěla jít dopředu, já jsem dostala flash. Jsem chtěla jít tvoji taktiku. No ale moji taktiku musíš pistolkou. Ani z tohle to penta asi nevyhraje. To asi nádeš je obklíčené. Bohle mi cheatuje. Proč myslíš? Jako...
Já věděš, tam je. Jako já bych pochopila, kdyby tam jako si dával pozor, aby si proto reálně šel. Ne, asi. On šel reálně kam šel, že jo? Ty seš ten maximální... Ale ostrostřelec, 75% jako headshot, to je dobrý. To protože těch 90% šel úplně někam jinam. Hele, neskoušeli jsme to. Co si o tom myslíš? Je to otřesný, no. Ne, ne, to, vidíš chyba. I kapeš, vidíš úplně všechno, co se hejbe na ty mapy, i když běháš, tak prostě vidíš, jak běháš. Je to tak, ta chyba nebyla jako v monitoru, ale mezi monitorem a klávesnicí, že jo, nebo židlí teda, jak se tomu říká. Jo, vyzkoušeli jako, jsme to. Bylo to fajn experience, je to taky krásný, ta hra je prostě taková jako cinematická, protože úplně jak v kině, jako. Vidíš vlaky, co jezdí, ani o tom nevíš. Prostě vidíš takové důležité věci, které bys normálně nevšimla k tomu, aby si rozkázala hra. To potřebuješ, abys měl info o té mapě prostě. Dneska se normálně Mighty dozvěděla, že tam ježí vlaky. Až tam jezdí ty vlaky. Dneska už aspoň vím, že opravdu na trénu jezdí vlaky. Je tam hodně věcí, co bys ještě zjistila, kdyby se asi hrála. Jo, no. Ale já myslím, že k té e-sport ceně stačí ubohatit normální monitor, asi, že jo? Asi kdyby tady to viděl hráč, tak normálně odejde. Asi by odešel. Takže to je taková velká nevýhoda, ale je to dobrý, kdyby se dal třeba deskovky, ne? Tak kde musíš koukat, vidíš, kde co všechno je a to je jediné, co potřebuješ. To je fajn, to by bylo fajn, ale na CSko ne. Tak lidi, tak už to máme za sebou, vyzkoušeli jsme si to, Mighty si to vyzkoušela, její zkušenosti máte, vidíte fakt hodně, i lolko. Yes, těším se, až budeš se mnou třeba hrát. Ten budeme hrát proti sobě, víš, už budeš někam vědět, co je jak proti mně. Hele, tamhle Pepi, spuste vlak, Pepi si uvidí vlak, Pepi si vidíš ten vlak. Nebude dávat pozor. Jako jo, je to takový až moc detailní, že vidíš fakt jako všechno, možná i listry padá dolů. Že bys tam ani neviděla. Tož to je stará hra, tak jako je to až moc moderní monitor, no jako. OK, lidi, tak viděl jsem to, dejte vědět vy, co si jako, jak tím máte zkušenosti, jestli se vyzkoušet, protože na těch různých, dá se říct, akcích, tak tam jsou tady ty monitory. Jsou tam fakt široko úlí monitory a má to všechny firmy většinou tam, ale když si můžete vyzkoušet i CSGO. Jako tady to je, tady to si myslím, že by bylo dobrý spíš na motokáry nebo jako auta, asi jo, že? Asi nebo třeba nějaký jako příběhovky možná? No možná jo, ale ty akční asi nezrovna, no. Akční ne, ale taky si klikat si jako nějaký Telltale nebo nějaký jo, jako... Jo. Ale jako... Heroes of New World. Ale CSGO a LoL asi pan, takhle e-sportový hry asi pan je to, ne, no. OK, tak jsme si to vyzkoušeli, mají nám řekla co k tomu a dejte vědět, jestli chcete, abych si zahrál tady to proti ní, až ona bude doma streamovat, třeba já si tak to zapnu a jdeme hrát. Prosím. Spíš s kým budu v týmu, tak to protrest pro toho člověka. Tak jo, lidi, jestli chcete další videa, jestli chcete nějaký hry, co bychom mohli zkoušet a podobně, dejte vědět co nejvíce do komentářů, hojte co nejvíce lajků, hlavně nezapomeňte odběr a zvoneček a vidíme se s vámi příště. Já děkuji, to je Mighty a vy ji uvidíte na Instagramu a nebo na streamu na Twitchi. Mějte se zatím, lidi. Čau.